Zdravím vás tady Hakraf tak 007 a budeme hrát můj nový hru jménem Hovercraft. Vidíte úplně strašně epický nápis Hovercraft. V podstatě auta tady nemají kola, vypadají, to co si tady vytvoříte, tak vypadá divně. Zde, jak tady vidíte, tak si přepínám normální a protisměr, pak tady jsou jako úspěchy, které se zvládly a tady je závod, ale ten jsem bohužel už projel a obnoví se jednou za den 24 hodin. Jo, takže prostě kliknete a jedete. Vozidlo si vytvoříte podle sebe, to vám ukážu, až chcípnu. Nebo možná až v příštím díle Hovercraftu. Takhle pěkně tady sbíráte many a za ty si to pak vylepšujete v garáži. Prostě tomu dáte třeba větší rychlost nebo větší výdrž, že toho vydrží mnohem víc. A to, co vydrží moje auto teď, je úžasný. A na tož pak, co vydrží, když budete mít výdrž na maximum. Toto je palivo, které vám dochází podle toho, kolik kostek si dáte, z kolika kostek si postavíte to vozidlo. Když těch kostek bude hodně, tak to bude mít velký palivo a já jsem zemřel. Tak, hlídneme video, já vím, jsou na to autorský práva. Piano Tiles 2. Máte nejmenší reklamu. Strašná šílenost. Nečumte postavičky. Aspoň jsem vám ukázal reklamu a dostal jsem za to. Jej, win a hover. Prosím. Jo, vláček! Já tak ten vláček strašně chtěl, konečně! Jop, konečně. Tak, zahrajem si s vláčkem, který jsem právě vyhrál. Opa, Gangnam Style. Unius. Nemám rád Uniuse, měl jsem ho. Nedá se s tím lítat. Vezmu si svůj milovaný, to asi přejmenuji na Chipsov Style. Musím zkontrolovat, jestli se mi zase nevyplo nahrávání. Tak, Chipsov Style, 1, 3, 2, 1, 2. Tak, tady valíme s Chipsov Stylíkem. Už skoro překračil hranici 400 kostiček. Já vím, teď jsem strašnou dobu nevydal žádné video. Nechci to komentovat, abyste to zle nepochopili, ale jak jsi se na YouTube vyprdnul. Tohle je jediný, co mě na tom autě štve, že takhle můžete pěkně fackovat nákladáky, normální auta a všechny auta, které existují. Prudká zatáčka, sebrat money, prudká zatáčka a jedeme. Občas na začátku prostě to najednou začne strašně lítat. Jak jste mohli na začátku, když jsem chvilku potom, co jsem vystartoval, vidět. Prostě strašný bordel to začne dělat, začne to úplně vocasem mlít, jak zblázněný pes. Jej, zvyšujeme se mi skóre, to mám rád. Samozřejmě máte to tady normálně hru na skóre. Právě vidíte, když zatočíte prudce ze strany na stranu, tak se stane toto. LOL, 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 LOL. LOL. Aspoň, že jsem srazil pár nákladáků a aut. Jo, dal jsem best score. A jestli se můžete kouknout, tak tady takhle uvidíte své foto, které je bohužel zepředu. Jo, a tady se můžete kouknout, asi to víc nezvětším, pak to šárnu na Facebook, jen to musím ty fotky uložit. To je totiž strašně epická fotka, jestli jste si všimli toho nákladáku v pozadí. Dělej. Nahrát. Ta druhá je taky docela epická, tak tu si taky nahraju. Já se omlouvám, že tady zdržuju blbostmama. Ale tady z toho nikdy nebude dlouhý video, protože to není nějak souvislá hra. Jo, to vám musím ukázat, jak se pěkně jede v noci. Musím. To je úplně nutnost, že vám to musím ukázat, protože to je strašně epický.
Jo, jak to úplně krásně svítí. To mě na tom strašně fascinuje. Jako... Tak to jsem jako fakt nečekal, to jsem nečekal! Lol. Puls, co to je? Tohle to není k zahození, ale nejsou vidět rozlítací kostičky. Tak to je k zahození. Až najdu něco pěkného. To nebude nič. Já se omlouvám za reklamy, ale já nemůžu točit bez Wi-Fi, protože tady ta hra vlastně nechce Wi-Fi, ale aby se mi ukládali třeba za to best score, tak potřebuju Wi-Fi. Takže o ty všechny, co bych dal teď, tak bych potom přišel. Já nesebral tu money. Why karambaj? Já s ním nikdy ani netankuju pořádně, jen občas. Teď mě to málem stál živůtek. Můj malý, prostomilý, nevinný živůtek. Dělej, házej ten benzín. Jo, dělej, benzín. Dej mi benzín. Já chci benzín. Jestli tak moje best score fakt byly ty 2 táci zatím. Já tady ten tablet na tohle tom zařízení. Tenhle ten tablet jsem měl, ale pak jsem o něj jaksi přišel, protože jsem si na nic zapomněl, musel se resetovat, takže o všechny videa, o všechno jsem přišel, o všechny uložené věci ve hrách. Tak teď se kouknu. Tohle vypadá pěkně, to si uložíme. Tak pustíme si další reklamu. Na Clash of Kings. Útoč na své nepřátele. Stáhni si zdarma na tvým Google Play. Strašná kravina. Já jako nechci urazit nikoho, kdo to má rád. Ale pro mě je to strašná kravina. Jako neberte to osobně a nezrušte kvůli tomu, že nemám rád Clash of Kings. Mi odběr. To bych se asi hodně naštval, ale... Nebo spíš bych byl smutný. Protože já za ty odběratele jako... Já jsem strašně začínající youtuber, vůbec se mě nedá říct, že jsem youtuber. Mám 4 odběratele, jo, takže... Když mi někdo ten odběr zruší, tak se z toho zblázním. Smutkem. Ne, že bych na tom trpěl, že by mi furt, že bych musel mít 2 miliony odběratelů. Jako, mě stačí, ale abych o ty... To byly docela pěkný foto, ale já jen tak utratil, což mě docela štve. Tak dám ještě jednu jízdu a budu muset končit. Dám tady kličkovanou. Z krajního do kraj. Já natáčím! Ne, já natáčím. Já hned skončím! Tak vypadá to, že fakt jako dojedu jízdu a končím, protože teď máma mě zase nutí to vypnout a vůbec mi nevěří, že natáčím a že mi do toho nemůže hrvát. Pustím si poslední reklámku, kde mě to za ty prachy stojí, vám sem dávat reklamu. Strašná vánoční song. Tak lidi, ještě vyhraju nějaký hover. Ať je to něco... Jo, je to Apollo. Taky pěkný strašně. Tak lidi, nazdar.